Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další části ze hry Lies of P. Já jsem Madrák a jsem rád, že tohle sledujete. Co jsem vám chtěl ukázat, je zase se nám změnilo menu. Z původního, kde ten budík ležel na stole, pak následně vlastně menu začalo hořet a teď ho máme tady. Na pobřeží naší finální lokace. Nebudeme to protahovat, jdem pokračovat. My jsme skončili tady, jak jsme rozpákali strážce. Strážce dveří. Ze kterého nám padl tady ten badge. Díky kterému můžeme použít klíč a otevřít si dveře. A tady je Stargazer. Takže já nebudu stříhat, jenom tady hodím level. Level up. Technik. A jdem. Zase kanon. A tam je zase díra. Je brzo. Počkám si. Aha. Všechno naletí. Už to letí. Aha, minulo. No, se tam ten velký ale nelíbí. A mě by stačilo ho udržet před sebou. Aby mi s ním ta věž trošku pomohla. Už to letí, vidíte? Aha, vedle. No, dostali jsme oba. To je fér. Bokem, yes, dobře. Za něj. Hej, jak to, že to sem nedoletí? Au. Jo, ale je tu, hej, to se počítá. Já teda skoro taky, ale to nevadí. Já, tady je zkrátka koukám, tak. Stíhneme to k barikádě. Yep. Je zajímavý, že ho to nerozbije. Počkat, tady nedalo by se spadnout dolů? No dalo, ale tam bych asi umřel. Takže z hůru nahoru. A další dveře. To můžu použít opakovaně. Jo, super. Sezame, otevři se. Tak to nejsou dveře. Takže jako teď budu běhat po těch lávkách, jo? A přitom na mě bude mířit ta bazuka na vrchu. Vedle. No, já ten zbych řende, až mě trefí, já vím. Jako slyším, ale nikoho nevidím. Přeběhneme ještě sem teda, šup. Plech je z druhé strany. Já mám po mně plive, no to je krásný. Ježiši. Dobrý, pohodička. Chceš jít dolů? Aha, on je tam schovaný. To je prevít. Budeme taky schovaný tady. Bude, super. A co vy?
Čekej, čekej. Nic? Dacani. No jasně, a teď, když jsou tady na ráně. Jak si počkali? Ne, ne, tam nejdu schovat. Tak. Má nabitý, že? A nebude střílet, Dacan. Kok. Zastihnu. Ha, jsem dobrý. Star fragment, to není úplně ten, po kterým bych to užil úplně. Tyjo, pohni, pohni, pojď, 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 pojď. No, ono že tady, tak to už asi úplně plně. Au! Střílet nebude. No tam ještě jo, takže ještě. Já bych si to šel tady vyřídit. S tím chobotem, co tady ovládá ten kanón. Pes už o mě ví, super. Tak, rozflákal tady tu hovadinu. Dalšího chobota. Tak a teď se můžeme v klidu a bez strachu jít podívat tady za tím chobotem. No tak toto je byla past úplně vyšitá, tyjo. Tohle vezmeš a ještě kvůli takový capině, teď by ti to napral přímo do hrudníku. A nebylo by to super. Zkrátku. Když si jako říkám, že teď už úplně není zapotřebí. Není tady někde nějaký předmět ještě? Můžeme tam, tam to vlastně. Tak a co teda pro nás? Tady jsou ty barikády zase. Ale evidentně pro nás nikdo nestřílí. Tady je chobot. To jde, nevyšlo. Škorpion. No tady s tím množstvím flašek to bude zážit. Dva. Něco kolečkem nepotřebuji. To se mně líbí. No, hlava dole.
Tak. Máme jich dost, proč neplýtvat? Jdi za mnou? Veteránův amulet, to jo. Tady nemůžu. Nedá se tady nikde solovat, žádný skrytý item, nic takový, jo. Aha. Osina. Tady jsou dveře. A nevidím někde tlačítko. Žebřík, tak zkusíme po žebříku. Já to nedlouhej. Doufám, že ho nepůjdu víc jak jednou. Už jsme na vrchu, už to bude... Stargazer. Zkratka. Takže tam nebude otvírat ty dveře, no? Bárem svém. Jo, tam je tamten. Tam je ta loutka, které jsem popisoval lidské pocity. A co je po mně mohla chtít? Nějaký úkol? Zkoučím se tam potom někdy podívat. Jsou sochy louty, jako jo? To je had! Do řiti. To jdem dolů, no co mám dělat? Jeden, druhý. No, rozbijeme pádem. Ten ty dva doseká, než mě. Kde ty ses tu vzal? To není škorpion takový velký. Ale životu má teda stejně. Nevystrkuj na mě tu prdel. No, útoky má podobný, jenom nemá prostě ten... Ty vole. Tak mě nafackoval. Tak teď já. No, vidíš, že to jde, tyjo. Half Moonstone, a? Jsi depresiv, no to je nádherný, úplně, seš tam, seš tady sám. Lup. Ani ke mně nechoď. Takže to je taky nic zajímavého. Ne, dobrý. No i to vypadá, že je tady přežebříkováno. Tak, já se chci dostat tamhle. Ale jiná cesta tu není. Haló, bandu. Takže několik dopisů, no balíček dopisů asi. Ježíš, ne. Ježíš,
Full Moonstone, yes, bude plus 5 kosa. Ah. Jsou dopisy pro toho nejvyššího alchymistu, co přišel zpoza oceánu. Takže sestra alchymistů. A fellowship nemůže být kompletní, ale možná tady sama zůstala jako její oběť, že se obětovala pro něco. Tady jsem přišel. Jo, tady následně zazářil motýl. Opravovací sada, odkud vyskočil? Jo. Já už vidím, jak ho vycvičí, že ho tady budeš stát a až se něco osve dole, tak musí spadnout dolů. Pejo. Ale proč jsou tady ještě vyzobrazeny ty loutky? To je jako chrám pro loutky, tyjo. Oni začali vyrábět loutky, ale nejdřív už měli chrám, jako? Nebo jak to bylo? Čekat, tady je nějaká cesta? Ne, takže tady tudy se podíváme, že to jí mohlo vést zpátky. A tudy jsem přišel. Takže ne, takže jdeme zase nahoru. Ježiš. Víš co, já si tě randu. Nebo třeba by ten chobot přišel sem. Tu jsou. No, kosa proletí aj stěnou, to je dobrý. Tak a teď to teda potřebujeme prosprintovat celý. Dokud po mně ten chobot nestřílí. Já už jsem čekal, kámo. Tady nic není, super. Tady je nějaká zkratka, ale nevím, kde je její druhý konec. No, to totiž tady jako nikam úplně dál nevede, to jsou jenom dveře. Počkej, já už vím. Jsem dolů nemusím, jakože abych tak, tak šel dolů, aha. No a tady je ten pacholek, co mě zhodil. Skrzeď? No to říkám, že zdi neexistují. Tak. Dark Moon Moonstone. Počkej, tady nejsou nějaký dveře nebo něco? Tady z té strany nic? A tady jste taky ne, takže sem absolutně nemusím. No a můžu jít vlastně... No, takže jsem měl jít jako dolů, jo? No, tady jsem vylez a šlo se tudy. A já jsem šel doprava, tam mě zhodil chobot, takže... se dostanu sem. Celý to předběhnu. Vedle. No a vlastně přišel jsem tady ze spodu, hádám. Nebo tady odsud? A já odsporu, tady je item, takže tady jsem ještě nebyl. Je zas tady ta obluda. No pojď. Počkáme, až se oblak rozpustí. A budu tady čekat. Co pak tu mám? Shotput. Proč ho nezaměřím? No, konečně. Tak. Ha! Počkat, dobrý, pomsta. Za to máš, ti dám po mně střílet, chobote. Tady spadnu dolů a jak se dostanu tam nahoru? No, tam ze zhora. Dobře. Všude se má mrtvá.
A? Kolečkem dostaneš, a? Jo, a kdo by to dělal, ty jo? Takový mini balkonky. První objev, Kamil. První loutka s Ergem nebo s Egem? Otoď se. No jo, na tebe nebudu čekat. Nebudeš mě mátit. Za to máš, můžem plýtvat. Nabít. No, jsem si... To jsem třeba neudělal, no, neboostil jsem zrovna tady toto, ale že ono, už jsem jich mohl mít třeba pět. No a to se mě nechtělo, viděl jsem to jako nevyužitý, než jsem našel tady tu kosu. Je, kyselinový greatsword, jo. No, tady jsme šli, tady jsme šli. Jenom mě neskočí z vrchu, ale divný. A sakra. Jo, tady to musím nějak pustit. No tady je cesta. No, a v tom případě já se chci jít podívat sem. Tudy, ty jo. Banzai. No, to není až tak hrozný, čekal jsem to horší. Jsou na ráně? Full Moonstone, no tak už mám tři. Tak nejrychlejší cesta je to za dlouho. Jsme tady a pokračujeme v krasové jízdě. Oh. To je na senzor, aha. To je další, hele, blik, očička, fuk a můžu jít. Kdo mě žrát nebude. Jsi mi neměl skočit na hlavu, se dívám. Asi to zameškal. Kuk sem, kuk tam. Ne, sem se nedostanu. Ha, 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 to je dobrý for. No, to není for, to je dobré. No, teď vlastně vyjede ten most. Pěkně z boku. Nebudu muset skákat? Nebudu muset skákat. Takže teď vlastně celý dolů a tady jsem se díval. To bude bolet, tam nejdu. Oh, kreten. Tak jsem zpátky, já jsem teda pevně věřil, že to jako uroluju. Že udělám krásný, úplně legendární roll. A prostě tomu uhnu. Hej, jako já nejsem imunní, když otvírám bednu. A když udělám roll, tak jo, to je hustý. Tak rychle to říct. Dělej, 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 dělej.
Vem to, zdrháme. Dobrý, dobrý. Takže to je škorpion, máme taky. Akorát nějaký potruby. Jú, zkrátka. Tak. A já tady vidím pelákovou věc. Tak, tam na těch kládách nebylo nic zajímavého, jako vždycky. Prostě nás tam hnali kvůli úplně ničemu. Co jsem zjistil? Poběhal jsem si hotel. Zjistil jsem, že Aligoro byl od Eugene bratr. A chtěl se vrátit, jak se podle uklidní. Ale protože znal nějaké věci a nějaké tajemství, tak ho museli uklidit, takže byl eliminován. Dále Venini mi dal krabičku, která překládá hlas loutek, protože jsou limitovaný ergem a nemůžou mluvit tak, jako bychom měli my, nebo mohli mluvit s náma. No a za zešílení loutek může jejich stvořitel. A jejich stvořitel je Geppetto. Takže náš otec je za tohle všechno zodpovědný. Já jsem to teda jinému neřekl. Já jsem řekl, že jsem to nerozuměl. Samozřejmě jsem zalhal, protože jsem Pinocchio. Ale je to děsivý. Zajímalo mě, s jakou výmluvou přijde. Proč se to stalo? Proč to udělal? Jeden. Jak tři? A? Zasraný zdi. Full Moonstone. Jinak jsem si hodil kosu samozřejmě na plus 5. Kosu máme v plné palbě. Ha. A dokonce zkrátka. Tak a vzhůru dolů. Dá se tady s tím nějak? Ne, budeme to zkoušet s paradou. To akorát pozdecháme, to víte, že jo. Plamenomet. Ne, to je... To je vrač curse. Tak, tam zase šli dolů. Tady nic není. Já čumím po stropě, hledám tady nějakýho darebáka. A místo toho je tady taková pást úplně očividná. Někoho slyším, tady. A backstep, kámo. Já si myslím, že teď jak jsem měl ten šok a podívali byste se Pinocchiovi do očí, měl takovou zvláštní skruvoku. Ježiši, co ty tady děláš? A to je ten wrestler.
No, frajere. Jak se ti to líbí, co? Tak. Takou past na mě hodili. Jo, a Venny mi říkal, že vlastně byl sirotek. Nebo tak, nebyl sirotek vždycky. Ale viděl, jak mu loutka zabila rodiče. Tak, a tady toto jsou vždycky ty komnaty. Tady vždycky byly tři křesla, pak tu byl trezor, ten tu třeba tady úplně chybí, ale je tu. Tady ta loutka. Na prd jsem mluvil o tom Veninim. To je král hádanek. My jsme lidé, super. Loutkovina. Blood and revenge, revenge and blood, it's the only krev, pomsta, pomsta a krev. To je jediný, co ho rozparádí, jo? Even if you're lying right now, even if you don't believe your own answer, well, it was fun. Máme kvart, super, a to vše. The play is over. Hra je u konce. Nemusíš jít domů nebo přímo do pekla. To by bylo moje rozhodnutí. Pokud nechceš žít, můžeš zůstat tady. Is absorbing all the ergo in Krat. It was built in this precise location because it's tohle místo absorbuje všechno ergo z Kratu. Who are you, either? This is about the ona stojí za záchranu. Nalin, you see, she has so high bother. Well, what if I made a the play is. Ah, your eyes. Wasn't it a sight to behold? Huh? Thanks to him, humanity. But, I mean, I have to admit, Sully, even now, the memory. No, ono toto je totiž loutka, která zabila Veninyho rodiče. A proto začal budovat Stalkery, aby se to už nikdy neopakovalo. A vy prostě všechny loutky, které se Shiliou zemřely. Jedeme! No a nevím, jestli mluvil o Sophii, o té, která pohlcuje všechnu tu energii a má neuvěřitelné schopnosti. A nebo je tu ještě někdo? To je všechno jako. Já, tady je bedna, super. Legion Calibre. Já myslím, že teď už asi ruky tunit nebudem. Uvidíme, no. Jsi ty? Nějak natunili, ty jsi neměl tolik životu. A? Vidíš? Zdi neexistujou. A teď někde seknu do zdi. A mě to připomene krutou realitu. Tak, kde seš? Ne, nechceš mi říct, že ten motiv bude na ty mostě. Fuck. To je ten, co se brání. Svíňa jedna. Full Moonstone. Ty seš co zač? Jo, vím, co seš zač. Zdi neexistujou, kamaráde.
Tak, tady je další zkratka. Ale jestli je to až dolů. A není, to je tady jedno patro, super. Už jsem se bál, že to bude z těch nekonečných žebříků. Tak, tady něco. Electric Blitz Canister. Pět flašek. Není čas váhat. Kdo jsi? To je kočka. To je lišák. Wow, you're really something. Seriously, that's impressive. How did you follow me all the way here? Jak jsi mě našel, až jsem. Fighting is always my last choice, you know. But you're not getting anywhere near my sister, friend. A jestli chci lišku, tak musím jít přes něj. And I actually thought we were friends. In the end, I really don't care. There's only one reason we were given. Nechá mě jít, když mu dám jednu zlatou minci z toho stromu. Nic ti nedám. To zmasakroval z něho tělo. I have a feeling we might eventually see eye to eye. I like you. Don't trust you yet, but I'm a cat. I'm slow to trust. Nevěřím ti. I'm sick of it. I'm sick of Krat. Sick to death of just surviving. Hurting, stealing, z toho špatně. Ze smrti, přežívání, ubližování, kradení, unášení. You have to know that old man Geppetto is safe. We were never gonna hurt him. My jsme mu nikdy nechtěli Geppettovi ublížit. Nech moji sestru jít. Chceme stejnou věc. Ale já jsem mu nechtěl dát tu minci. Já jsem mu... Hej. No dobrý, tak tím jsme si teda jako... Počkat. Tady, dobrý. A bude jeho sagrat stejného názoru. A liška jedna podšitá. Já jsem chtěl zabít, když se to tam překliklo, no se budu muset podívat, protože to se mi teda jako mrtě nelíbí. Lift me up. Ve mně nahoru. Já nevím, ale proč jsou všichni z toho... z té zlaté mince tak unešení, když já vlastně k ničemu nepotřebuji a co jsem zebral těch 18, tak je mám furt prostě. Tady to pro dnešek ukončíme. Přece cesta ještě dlouhá. Já jsem rád, že to sledujete, budu rád za každou podporu, like či koment. A u dalšího dílu, možná posledního, se sejdeme příště. Nazdar.